Kvůli té hloupé televizi je kolem nás tolik magnetického vlnění, že přicházíme o mozkové buňky 10krát rychleji než normálně. A přestaň. Hele, co dělá kravička? Na 3 písmena. Čau. Čau. Řeknu ti, magnetické vlny, buňky, vlastně ani nevím, co to všechno znamená. Víš, co jsem slyšela? Že ty vlny zmenšují silikonové molekuly. Co ti je, Georgi? Tak si říkám, jestli není čas přestat žít v oblacích a snést se na zem. A nebo se odstěhovat někam jinam. Moje tetka to zkusila a hnedka ji odsud vypakovali. Fakt? To si Hele, píš, myslel, myši. Myši, kdyť měla krysy. Ne, krysy jsou venku, myši vevnitř. A když myš vyleze před barák, je z ní krysa a z krysy v domě je zase myš? Já jsem nikdy žádnou myš venku neviděl. Protože je z ní krysa, vole. No jo, teď jsi mě dostal, to je úvaha jak prase. Počkat, hoši, o čem to tady melete? Potřebuješ něco? Udělám pro tebe. Víš, paní učitelka Brenda Ano? je mrtvá! Dočista mrtvá! Zemřela příšernou bolestivou smrtí! Do prdele, ves, chcípla jak tvůj pes! Můj pes umřel. Před chvílí jsem ho přejela autem, jak jsem výjížděl k baráku. Všichni, který tak miluješ, začali umírat. Slyšel jsem, že Jamal z 9. viděl tu kazetu minulej týden a dneska se probudil mrtvej. Jak se mohl probudit mrtvej? No protože jde spát ještě živej. Hlavně mi řekni, To kdo mi jako, že pomůže. můžeš jít spát mrtvej a probudíš se živej? Jasně, že nemůžeš jít spát mrtvej, kámo, ale teď to Tak neřeš. kdo je to Počkat, teda? protože můžeš jít spát klidně živej a můžeš umřít a přitom nespat. Ale ty musíš spát, jinak by ses nemohl probudit mrtvej, blbče. No jo, to je úvaha, jak pojď na mě zbolit. To pořád ty Pane, mimozemšťané neexistují. To není pravda. Pane? Před rokem ztroskotalo UFO v Novém Mexiku. Mohli jsme získat tělo. Že jsme mohli? Ano, došlo k hroznému omylu. Bylo díku zdání a tělo poslali do kuchyně. Nacpali ho nádívkou a podali ho ke státní večeři. Tehdy jsem ho viděl naposled. Ano, cenu matky Terezy dostávají lidé, kteří dokázali překonat to nejvážnější postižení a pomáhají ostatním. Mladí, staří, černí, bílí, naši kamarádi indiáni. Jak se vede? Jak se máte? Jak se máte? Jak se máte? No. Je mi skutečně... Pardon, myslel jsem, že šlapu na brzdy. Nebudeme to hlásit na pojišťovně, že ne? To je pohled. Mimozemšťané a lidé nad společným dílem. Jsme jedna veliká galaktická rodina. Rodina? Předtím celou dobu prchám. Ano? Protože jsi idiot. S Bohem.